Excuse me. Pane průvodčí, kde je Italian Embassy? Ne, jako Italian Embassy. Ale ne, to je pokladna. Italian. Oh, robot Cesare. Robot Cesare. A, robot tlumočník. A, děkuji. Oh. Dobrý den. Vítám tě v Tokiu a jsem připraven poskytnout ti informace, které potřebuješ. Prosím, mluv. Kde je italská ambasáda? Opakuj otázku pomalu, nerozuměl jsem. Kde je italská ambasáda? Musíš mluvit čistou italštinou. A která je to čistá italština? Čistá italština je toskánština mluvená Římanem. A dobrotivej bože svatá Madonna s oslípkem, kudy pak k italský ambasádě? Příliš toskánsky, říkal jsem ti, jako když Říman mluví toskánsky. No do Paroma, kde pak tu do prdele je italská ambasáda? Nesrozumitelný dialekt v mém rejstříku není zanesen. Dobrá, zkusíme to anglicky, takže tady... tady. Jo. God save our gracious queen, God save our gracious queen, God save our queen. Good morning, English tourist. Welcome to Tokyo. I'm ready to answer your question. Speak now. Moment. Where is the Italian embassy? Poznal jsem tě, to jsi stále ty. Tvoje angličtina je příšerná, nerozumím ti. Tak si poslechneme, jestli budeš rozumět tomuhle. Dej do prdele! Dej ti do prdele! Tak tohle byla toskánština mluvená Římanem. Máte ho věru!